Tváří nového ročníku, už devátého ročníku Ondrášovka Cupu je Dominik Plechatý, obránce pražské Sparty a člen české reprezentační 21. Dominiku, jak vzpomínáte na svá mladá fotbalová léta od 8 do 13 let, což jsou přesně věkové kategorie Ondrášovka Cupu? Tak vzpomínám na to určitě hrozně rád, protože vlastně jsem vyrůstal ve Zvoli, kde vlastně jsem tam začínal v přípravce a pak v nějakých těch 12 letech jsem udělal takový větší krok do pražského motorletu. A pak vlastně v 16 jsem už pak šel do Sparty, ale myslím, že těch od 8 až do 14 let to hrozně uteklo a hrozně jsem si to užíval. Poprvé v historii má Ondrášovka Cup pro svůj devátý ročník i svou ženskou tvář, kterou je Markéta Ringelová, hráčka fotbalové reprezentace a Sparty Praha. Markéto, vy jste tváří pro dívky od 8 do 13 let. Co jste vy v tom věku dělala fotbalově? Jaký byl váš vztah k fotbalu? Tak já musím říct, že jsem v té době fotbalem absolutně žila, na 100%. Měla jsem všude vyvěšený plakáty, omlouvala jsem se z různých třeba školních výletů z toho důvodu, že jsem nechtěla zameškat trénink a byla jsem absolutním takovým fotbalovým fanatikem už v té době. Dominiku, jak vnímáte fakt, že budete celý ročník vzorem tváří pro své následovníky kluky od 8 do 13 let? Tak je to určitě něco nového pro mě, protože vlastně, jak jsem vyrůstal jako malej, tak jsem měl nějaký taky vzory svoje, takže jakoby jsem rád, že to můžu být právě já. Markéto, co říkáte tomu, že budete vlastně po celý ročník Ondrášovka Cupu vzorem pro děvčata, vaše následovnice ve věku od 8 do 13 let? Musím říct, že mě to strašně moc potěšilo, ta nabídka, a jsem tím tak nějak jako poctěna. A co byste popřál chlapcům do devátého ročníku Ondrášovka Cupu? Tak těším se na to, jak se vyvíjí zápas od zápasu, a určitě bych jim popřál hodně štěstí, ať se jim daří, ať to vyhráte nejlepší. Byste popřála všem děvčatům, která si zahrají devátý ročník Ondrášovka Cupu? Tak určitě, ať si to užijou na 100%, ať mají z fotbalu radost, hodně gólů, ať jim to střílí a žádná zranění.